Takže dobrý den, já jsem Mojmír Polák a jsem z CENIE, přesně z laboratoře dálkového průzkumu Země. A chtěl bych vám něco povědět o balíčku 2C, přesně o činnosti 2C1, která se zabývá monitoringem kontaminovaných míst metodama DPZ. Na té prezentaci a na těch výstupech jsem nedělal jenom já, takže jsou tam i dvě kolegyně, je tam kolegyně Lucie Brsková a Jana Sejdlová, které se také podílely něčím. A tak bude řeč o tom. Takže jdeme na to. A asi nejprve bych něco řekl, nějaký obecný úvod, protože když tady budu tady mluvit pak poměrně o odbornějších věcech, tak vám tady udělám takovou malou 5-minutovou nalejvárnu, co je to dálkový průzkum. Že dálkový průzkum je vlastně metoda, jak získávat nějaké informace o objektech bez toho, aby jsme k těm objektům museli jakoby fyzicky jít a nějakým způsobem se jich dotýkat nebo je zkoumat. A ty informace vlastně můžeme získávat pomocí, když to řeknu, úplně klasický kamery, když to řeknu, jako třeba vašeho telefonu, akorát vlastně ty kamery, které používáme, jsou specifické a snímají to mnohem víc a ty kamery umístíme na nějaké nosiče. Úplně asi nejzákladnější nosič může být třeba letadlo, pak máme družici, pak můžete používat ke snímání nějaký ten dron. Ty nosiče jsou specifický a ty data podle těch nosičů vyžadují více či méně nějaké úpravy a nějakou postprodukci. Vlastně nositelem té samotné informace v dálkovém průzkumu je elektromagnetické záření a elektromagnetický spektrum, který vy můžete vnímat i jako malou část toho spektra můžete vnímat i vlastníma očima. A dle vlastně těch typů těch senzorů máte pasivní senzory, což jsou prostě optický senzory, což může být klasický foťák nebo nějaká ta multispektrální nebo hyperspektrální kamera, která prostě zaznamenává nějaký odraz kytky objektu a pak to posílá ke zpracování. Nebo můžete mít takzvaný aktivní senzory, což je třeba radar nebo lidar. V lidaru tady bude řeč ke konci. A vlastně ta samotná anténa té družice letadla udělá a vypustí impuls a ten impuls se vlastně odrazí, takže vlastně například ty radarové data nejsou závislí na denní době, nejsou závislí na oblačnosti a tak dál. Ještě další věc, poměrně zajímavá v dálkovém průzkumu, máme vlastně 4 typy rozlišení. Je to radiometrický, spektrální, prostorový a časový. A když se k tomu přesunu podrobnějiš, tak radiometrický rozlišení si můžete vlastně představit tak, že když si otevřete na počítač nějakou fotku, což je hodně zjednodušeně prostě snímek dálkového průzkumu, tak ta fotka obsahuje nějaký počet vlastně digital number hodnot, to znamená nějaký stupeň šedi. Pokud bych začal tím, že byste měli dvoubitový obrázek, tak by ta fotka vlastně obsahovala jenom vlastně 4 stupně šedi. Pokud byste si otevřeli 8-bitový, tak vlastně bude zobrazovat tam ty pixely, budou mít v té fotce hodnotu 0 až 255. Mnohem důležitější je v dálkovém průzkumu vlastně spektrální rozlišení. Když se ještě vrátíme k těm vašim očím, tak vlastně vaše oči na tom obrovském elektromagnetickém spektru, když si tady někde tam u občerstvení představíte metrový až 10-metrový rádiový vlny a tady někde vlastně rentgen, tak vaše oči vlastně vnímají jenom od modrý do červený, tuhle tu malou část. Ale vlastně obrovská jeho dálkovýho průzkumu je, že my vlastně sledujeme těma dostupnýma senzorama mnohem jako větší část toho elektromagnetického spektra, speciálně třeba blízký infračervený a střední infračervený, kde ty objekty, kterými zkoumáme, se chovají mnohem jinak. A to je právě rozdíl mezi multispektrálními datama a hyperspektrálními datama. Dneska budu mluvit hlavně o hyperspektrálních datech, kterým těch měření mají desítky až stovky, ty pásma jsou úzký a navazují na sebe. Samozřejmě to vyžaduje nějaké jako další zpracování, ty data jsou obtížnější třeba na pořízení a třeba ty hyperspektrální řidicové data ještě nejsou tak obvyklý, takže třeba jako, jestli znáte program Kopernikus, tak tam hyperspektrální řidice bude až někde v roce 2030, ale to je asi nějaký potenciál a vy se vlastně častěji v tom
DPSku může se ptat s multispektrálníma datama, který mají právě nízký jednotky pásem, například Landsaty Sentinely. Nejznámější. Pak máme ještě rozlišení prostorový a časový prostorový, jestli můžete představit, jestli představíte ten čtvereček na té fotce, tak pokud třeba máte 300 metrů pixel, tak ten snímek z té družice bude vypadat nějak takhle. Pokud si otevřete nějaký mapice z ortofoto, tak se dostanete třeba na žádná 25 metrů. A zase záží, jako jestli to je letecký družicový snímač, jak letí vysoko a tak dále. Hodně rozlišení. A pak máte ještě časový, to znamená, jak vlastně často ta družice přelítá nad tím územím. Pokud máte vlastně letadlo, objednáte si ten let, tak prostě máte měření jenom pro ten daný čas. Pokud máte družici, tak si můžeme bavit třeba o denních přeletech, o přeletech v rámci dnů nebo jak třeba týdnu. Tak. Co se týče vlastně toho monitoringu těch kontaminovaných míst, tak vlastně my to testujeme, nebo naše zajímavé území je vlastně skládka a okolí té skládky v Kloboukách u Brna. A právě používáme, jakož potřebujeme zajímavá nás znečištění a znečištění je problematičtější odlišit. Třeba kdybychom chtěli lišit vegetaci a vodu, tak stačí multispektrální, ale my prostě potřebujeme hyperspektrální data. A takže to jsme ty nám vlastně nalítal k CzechGlobe. Máme tady kolegyně z CzechGlobu, takže za to děkujeme. A kdyby nás třeba zajímalo jenom pro tu skládku, pro těleso té skládky, ten multispektrální monitoring, tak můžeme třeba používat data Sentinel-2, kde to prostorové rozlišení toho jednoho čtverečku je 10 metrů, ta družice lítá, myslím, každých několik dnů. A jak můžete vidět třeba na nějaký jako změny nebo change detection, jakoby to by pravděpodobně stačilo, nebo to stačí. Pokud chceme jít jako do nějaký materiální roviny, co třeba je obsahem té skládky, nebo odlišit ten materiál, nebo ty materiály okolo, tak je třeba dobrý provést přímo v den letu toho letadla, kdy snímáte data nějaký jako in situ pozemní měření a zjistit vlastně, co na té skládce je. K tomu se vlastně používá spektrák, máte takový batoh, tam máte ten přístroj, máte optický vlákno a máte vlastně pistoli, jak vlastně chodíte a měříte vlastně ten jednotlivý materiál, tam vlastně jaký naměřili kolegové z CzechGlobu, vlastně dostanete jako křivky odrazivosti těch jednotlivých materiálů. Například jednička je tráva nebo vegetace, to je zelený. Pak tady máte různý typy odpadů, jako čerstvé, starší, nějaký mixy, mixovaný s hlínou a tak dále, že nám vlastně naměřují na té skládce v den toho letu 8 typů tříd. A následně bylo taky nutné ty spektrální křivky nějakým způsobem zpracovat, takže my jsme zatím, protože projekt je až do příštího roku, zatím jsme se věnovali pouze visible a near, to je 400 000 nanometrů, takže ty křivky jsme nějakým způsobem vyhlazovávali a převzorkovávali jsme na vlastně na ty vlnové délky těch leteckých hyperspektrálních dat, aby nám vlastně ty body seděly s těma leteckýma datama, když jsme odstraňovali absorpční pásy vody a tak dál. Co se asi týče těch dostupných hyperspektrálních dat, tak když si představíte vaší foťák nebo fotku, tak by vlastně pravděpodobně obsahovala úplně tři RGB, vlastně red, green, blue bandy. A ty hyperspektrální data vlastně obsahují desítky až stovky pásů, takže můžete jít jakoby spektrálně do hloubky a přímo si vykreslit tu celou křivku toho materiálu. My jsme měli tři typy dat. První byly visible a near, což vlastně viditelný a blízký infračervený, prostorový rozlišení diametr. Druhý byly střední, s kterým ještě právě budeme příští rok pracovat nějakým způsobem, což je zhruba od 1000 do 2500 nanometrů, ale zde už máte prostorové rozlišení 2,5 metru. A pak ještě jsme získali data o teplotě povrchu, takže termální data, a tam z toho bude taky analýza, potom nebo obrázek, a ty mají 1,25 a 2,5 metru ty data. Když jsme pak zkoušeli úplně nejzákladnější analýzu vlastně s naměřenýma spektrama, který už byly v ceny z nějakého projektu z minulosti, a porovnávat prostě jenom jednotlivý pixely, tak třeba v tom visible a near, tak tam byla shoda třeba, že na té skládce se vyskytoval v té oblasti 76% polystyren, v tom středním
infračerveným, tam myslím, že to vyšlo z 55%, že ten pixel tvořím jako nějakou směsí rododendronu, nebo co tam je napsaný. Neměřil jsem to, že to vlastně to tam zdědil ty křivky. Co týče tý klasifikace, tak vlastně klasifikace je proces, kdy vy vezmete ty pixely a na základě vlastně nějakého klasifikačního pravidla vám tam ten program nebo ten algoritmus rozdělí do těch definovaných tříd, které jsme vlastně získali z toho pozemního měření. A vlastně jsme to trénovali těma datama, které byly naměřený v rámci toho měření, jinak případně mohli byste případně i ty jednotlivé třídy brát přímo jako z obrazu, že by to nebyly, byly by to obrazový spektra. A používali jsme metodu, klasifikační metodu, která se jmenuje Spectral Angle Mapper, je to metoda, která se hodně používá pro klasifikaci hyperspektrálních dat. A ta metoda funguje na principu, že vlastně vyhodnocuje n rozměrný úhel mezi těma spektrama, kdy vlastně na jedné straně máte nějaký spektrum neznámého materiálu nebo to obrazový a druhý ten vektor je referenční spektrum a vlastně dá se tam nějaká shoda. Vlastně výhoda téhleté metody je, že taky není citlivá na vliv osvětlení a albeda, protože když snímáte ty data, tak hodně záleží na atmosférických podmínkách a počasí, takže třeba není úplně dobrý, když během toho letu toho letadla se vám jako změní jakoby ze sluníčka na zamračeno. Prostě má to tak nějaký vliv a tato metoda je na to právě dobrá. A vlastně výsledek té metody je vlastně taková klasifikovaná mapa vlastně toho povrchu, co by se tam mohlo jako vyskytovat na té skládce, takže úplně nejzákladnější kolem té skládky nějaká vegetace, jelikož ten snímek je z konce srpna, tak i to samotné těleso té skládky bylo hodně, hodně porostlý. Můžete tam vlastně vidět třeba pneumatiky šly hodně dobře odlišit, protože jsou asi specifický a to pak tam budu mít ještě jako zvlášť. A pak různý typy odpadu a tak dál, prašní cesty třeba jako nic moc. A vlastně pak vy hodnotíte tu přesnost té klasifikace takzvanou chybovou maticí. Celková přesnost vlastně toho byla 80%, ale když se pak podíváte třeba na ty jednotlivé třídy, tak vlastně tady ta položka půda 2, což nějaký mix půdy, měla tady třeba velkou záměnu se starým odpadem a s čerstvým odpadem poměrně jako dobře jako to zvládá jako vegetaci. Prostě když ty materiály jsou podobné, jak tam prostě pak dochází k nějakým záměnám. No. To se ještě budeme snažit odstranit a samozřejmě vylepšit. A vlastně i problém té skládky je, že to skládka je prostě živý organismus a dochází tam jakoby denně k nějakému jako nevážení a místní toho materiálu, že otázka je, jestli vlastně ty data o tom prostoru na odlišení jednoho metru nebo případně toho středního infračerveného, které je právě asi vhodnější pro ty analýzy toho antropogenního znečištění 2,5 metru, jako je dostačující nebo je to limitující. A právě jsem zmiňoval, že i to z těch skládky je hodně prostě porostlý, ty hrany jsou porostlý tou vegetací, takže ty pixely jsou prostě pak zaměňovaný nebo vyklasifikovaný jako vegetace. Tady jsem vybral vlastně ten samotný odpady, čerstvý, mixovaný a starý půdol, tak zhruba zde jako odhadovat, že pravděpodobně tady nahoře ten odpad byl čerstvý, ale jak asi můžete vidět, dochází k záměně vlastně třídy toho odpadu čerstvého vlastně tady s vlastně ornou půdou na poli. A to teda zvládlo jako dobře odhalit vlastně asi díky, jako, že to bylo materiálně odlišný, jsme jako tady vlastně byla jako vás, jakoby navážka pneumatik, takže to jako jsme se trefili s pneumatikama úplně jako docela jako dobře. Co se pak ještě týče těch dat termálních, takže vás když tak jakoby v termálech a případně v nějakých metanech a tak dále odkážu na tam paní kolegyně z Czechlobu, má tam poster, aby to o tom bude vidět víc, tak vás, vás to zajímá a tak dál. A co jsme dělali analýzu, tak vlastně to bylo to focení v 9:30 večer v říjnu a můžete vlastně tady vidět 0 až 16 stupňů stupnici, že vlastně samotné těleso té skládky je nejteplejší, tady vlastně na té hraně,
protože zkrátka nějaký organismus může to prostě hořet, unikají tam nějaký jako třeba metan, nějaký plyny, ale podle nějakých jako dosavadních studií třeba ty uniky těch plynů jsou jako v určitých místech, máte nějaký hotspot a v tom hotspotu to jako uniká. No. Teď se přesuneme k lidaru. Lidar je aktivní senzor, je to prostě zase typ senzoru, laser, který vysílá nějaký puls, odráží se to zpátky, vítví teplohu letadla, vznikne vám brvý mračno. A my jsme vlastně ty lidarové data se dají, no my jsme je využili a ty lidarové data se dají použít k tvorbě vlastně digitálních modelů terénu, digitální modely povrchu. A dají se tam vlastně dělat analýzy jakoby z hlediska objemu skládek, nějaký třeba přírůsty za časový úseky, můžete prostě počítat sklonikost, můžete sledovat, jak tam přibývají materiál, jak se to rekultivuje. Hypoteticky můžete i ty data využít jakoby s těma hyperspektrálníma a udělat prostě nějakou jakoby natrénovat to i s lidarem v kombinaci. A tak vlastně vypadá to mračno těch bodů, tady máte celý skládky. A kolegyně tam vlastně pak počítala nějakým způsobem, tady můžete vidět červenou barvou, to, kde byly nějaké změny v rámci toho tělesa skládky. Že měla dva termíny a nějak to zprocesovala, takže lidar se taky používat. A to je za mě všechno. Pokud máte nějaké otázky, můžete napsat mě nebo našemu vedoucímu, pokud vás to zajímá hlavně laboratoře v ceny, tak můžete navštívit naše webové stránky, jinak ten balíček ještě běží příští rok, tak se pokusíme ještě to dotáhnout a podívat se třeba i na plasty v rámci té skládky a udělat ještě nějaké další zajímavé věci v tomhle. A děkuji za pozornost. My taky děkujeme za velmi zajímavou přednášku. Je tady pár dotazů, ten první se asi vztahuje k tomu, co jste říkal na začátku, že cokoliv může být DPZ. Takže z jaké nejmenší výšky je možné dělat průzkum, aby byl považován za DPZ? Asi jako, když vezmete dron, tak jako jednotky metrů, no. Jo. Já mám kolokviální historku od kolegů z UJOPu, kteří říkali, že dělali nějaký výzkumy na egyptských pohřebištích a že jim tam nedovolili lítat s tím dronem, takže si postavili vysoký štafle a z nich prostě snímali hyperspektrálně, takže možná jsou to i jednotky metrů prostě ze štaflí, že člověk může snímat. Dobře, jaké konkrétní znečištění na skládce v Kloboukách zkoumáte? Zatím jsme víceméně se věnovali té samotné skládce, aby jsme rozlišili, co tam je, co tam není a příště, jak bychom si chtěli podívat přímo třeba na plasty a zlepšit vlastně rozlišení těch materiálů. No.